Ahoj, vítejte u dalšího dílu Faktu a dneska bych vám měl představit témovou linku číslo 3. Tato témová linka vznikla z linky, která vylízá z královské obry, z dnešní Stromovky. Linka 3 se podívá na poměrně mnoho míst, třeba na Večerov, Lehovec, také jezdila i na Kotlářsku, ale v současnosti je stále cílí nad v úseku. V současnosti je dominantá severojižní osa. Linka odjíždí ze zastávky Březniveská, která nemá pětodenkou výstupní zastávku, jenom nástupní výstup je prováděn u zastávky Koblesy. Ze zastávky Koblesy linka jede na Palmovku, poté jede přes Florence, Těšnov až do zastávky Karlova náměstí. Z Karlova náměstí jede do Podolí a následně do Brněnka a Snídeště Modřany. Snídeště Modřany je prováděn z předsmístích, i když teď pokračuje dál do zastávky Levského. Zastávce Levského není výstupní ostrovek. Je to dáno tím, že tam, co by mělo být na první nástupnímu, je zázemí pro řidiče a je zde třínkolejná část prostavování kremlení. Zajímavostí Smenčku Levského je kusá kolej. Této kusé koleje se plánuje, že bude sloužit prodloužený kremlové pěti dále do Modřan a do Libuše. Linka 3 má poměrně krátký interval, ale ve špičkách. Linka 3 má krátký interval a mimo špičky je ukončená už zastávka na Dražní Braník, přičemž až dál na Snídeště Modřany je zlý pouze linka 17. Pro ty ostatní linky se tyto oblasti 2, 21 a 3 jsou ukončeny na Dražní Braník. Lince dává za poměrně dobrou trasu, hodnocení 60%. Děkuji.